Za vínem a burčákem po kobylských uličkách putovali druhou zářijovou sobotu milovníci těchto nápojů. Nejen, že se mohli těšit z toho nejlepšího, co nabízejí sklepy místních vinařů, ale nechyběly ani gastronomické delikatesy a samozřejmě cymbálová muzika. Ostatně obojí k vínu neodmyslitelně patří. Akce je vlastně po celém Kobylí, sklepy jsou roztroušeny po Kobylí, takže je to i pro návštěvníky příjemná vycházka, jo, po sklepích, jo, projdou si celou obec. Teďka je to na počtu 20 až 23 vinařství, kteří se pravidelně zúčastní těchto akcí, takže i když nám hostů přibývá, tak se rozprostřou po tým Kobylí, takže zatím je to furt příjemné pro těch návštěvníků, že mají čas si popovídat s vinařem, zjistit nové informace o víně. A jaká je vlajková loď Kobylí? Jakému vínu se to nejvíc daří? Tady Kobylí je vlastně ve svazku obce Modré hory, takže červený vína, vyzvihl bych třeba Portugal, Frankovku, jo, a tady ty tradiční typické odrůdy, samozřejmě už jsou nové odrůdy, Cabernet Sauvignon, a z těch bílých vín si myslím, že Millerka, Veltlín, pak jsou nové odrůdy, Hibernal, Nyburg, ten je bohužel starší odrůda, ale už je ho málo, takže se ho snažíme udržet. Lidi, co sem jezdí jak kdyby častěji, tak už si zvykli na to, jak kdyby chodit ne od vstupného po vinařství, ale že si třeba vyšlápnout nahoru a vlastně jak kdyby se to rozptýlí ti lidi, protože někteří vlastně hned jak dojdou od vstupného, tak si vezmou první vinařství a potom je tam hrozně nával. Takže když se to tak prolíná, tak je to ideální. Pořadatelé si pochvalují komorní atmosféru a zdůraznili, že je pro ně důležité, aby měl vinař na návštěvníky čas a mohl si s nimi povykládat. Za ty roky se nám to strašně moc líbí, jak se vyvíjí sami návštěvníci. Jo, většinou se jedná o milovníky vín a z takových obyčejných turistů, cykloturistů, a to se stávají milovníci vína a rádi takové lidi tady vítáme, když mají zájem o to víno, když se zeptají vinaře, jak to víno vyrábí, jak jim to chutná. Myslím, že ty mladé lidi vychováváme k tomu vínu a pořád lepší, když se vrací k nám na Moravu, než aby se zabývali nějakýma cizíma vínama. Podpora té Moravy je velice důležitá. Kobylí je obec s bohatou vinařskou historií. Některé odkazy dokonce sahají hluboko do 13. století. A tak není divu, že pro mnohé místní obyvatele je víno rodinnou tradicí. Já jsem se dostal k vinaření od malička, vlastně přes mého dědu, který mě k tomu dovedl. Pracujeme vlastně tady v rodinném vinařství Rusňákovi a vlastně s postupem času, jak kdyby budujeme, snažíme se i moderní technologie rozšiřovat, takže vlastně zdokonalujeme i naše vína. K vínu mě přivedli rodiče a prarodiče a vinařstvím se zabýváme asi 20 let. A na jaká vína se specializujete? Specializujeme se spíš na suchá vína, polosuchá a sem tam polosladká. Dneska nejvíc letí suchá vína a polosuchá vína. Jsou zákazníci, kteří si rádi ochutnají i polosladké víno, ale převážně ty polosuchá a suchá. Akce se účastníme pravidelně, hlavně jsme rádi, že jsou zákazníci spokojení a když vyjde počasí, tak věřím, že všechno dopadne dobře. V rámci putování za vínem a burčákem mohli hosté navštívit také jeden z nejstarších místních sklepů. Je to pozůstatek habánské kultury, habáni, kteří tady byli kolem roku 1500. Jinak historie sklepa dohledatelná je z roku 1588, kdy byly nějaký záznamy prvotní o sklepě. Bylo to v Habanském hradišti, který tady bylo zhruba 150x200 metrů, takové hradiště. Vchod tohoto sklepa býval v tehdejší době z druhé strany. Tady, co jste přišli, tak to je kolem roku 1800, kdy se stavěla lisovna a dělal se nový vchod. Takže po těch dobách údajně tady byl i pivovár, pak se měnili různě majitelé, pánové různí, až do roku 69, kdy vlastně se dostal do držení rodiny Svobodovy.